Ahoj, zdraví Zazy. Píseň je jeden z nejlepších lidských vynálezů. Může ti zlepšit náladu, motivovat tě, udělat atmosféru a taky si můžeš svoji vlastní písničku napsat, vyrobit a dát do světa. Tohle je jediný kanál v češtině, který tě to naučí. Od začátku až do konce. Začalo to celý tak, že mě Bára oslovila na mém Instagramu, jestli bych jí v GarageBandu nenaučil. GarageBand má totiž jednu velkou výhodu. Je zdarma na všech zařízeních od Apple a je česky. V tomhle seriálu si písničku představujeme jako lidskou bytost složenou doslova z masa a kostí. A my už jsme v situaci, kdy jsme doslova stvořili člověka. Teď je ale čas a potřeba ho rozhýbat. Dát ho do prostoru. Takže přichází ke slovu mix. Jeho základní součástí je hlasitost a panorama. Hned nám můžeš napsat do komentářů, jak děláš panorámu ty. Máš všechno uprostřed, nebo rozházené do stran, nebo si snad nevíš rady? Piš nám sem, nebo na Instagram, odebírej tenhle kanál. Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si na kolenou, si zuby svý brousíš dál. Dělí tě míle, od vlka píle roušek. Tvoje svědomí nutí, abys jen utíkal. No a takovým jako otázka jde o to, že do sluchátka slyšíš, třeba jak tady jsou ty kytary, tahle ta levá, pravá. A tady ta. Tak jedna ti hraje do jednoho ucha a druhá do druhého ucha. A když sedíš před bednama, tak ti hraje ta levá do obou uší, akorát, že do toho druhého míň a pozdějc. A stejně tak ta pravá do levého pozdějc a míň. No a když máš sluchátka, tak tady to nefunguje. Takže máš zkreslený ten věm a můžeš to smíchat, ne že blbě, ale prostě ne tak, jak by si třeba ve finále přála. No a existuje tady ta plugina, tenhle ten Waves NX. No a tam zadáš, kolik máš vzdálenost mezi ušima, kolik máš obvod hlavy a ono ti to vymodeluje poslech do sluchátek jakože na repráky. To je jako úžasný. Jako se u těch sluchátek na prd, že se rychle unavíš, takže musíš dělat rychlý rozhodnutí. Jak to máš na hlavě a nemáš tam žádnej mezičlánek, že ti to hraje přímo do hlavy, tak se rychle unaví mozek. A zase slyšíš detaily, no. Má to všechno svoje. Hele, konečně přicházíme úplně na to perfektní. To je automatizace, kterou zobrazíš písmenkem A. A můžeš automatizovat skoro všechny prvky, které tady prostě jsou k dispozici. A ty si říkala, že se ti ve sloce nelíbí ta zkreslená basa. Nelíbí, no. No, takže tadyhle si, když to nechceš, tak tadyhle si to najdeš. Kde by to mohlo být? Tady, hele, fuzz. Takže tohle to je křivka toho fazu, ta filajová tady. Aby to nekreslilo, tak já to zkreslení sundám a na refrén ho tam zase dám zpátky. Tak jo. A to udělám tou automatikou. Když to tam zadal, tak to už máš jako vyřešený. Ne. Tohle to je, já to tady jako sundám. Tak jeden bodík. A teď by se měl udělat jako druhý bodík a teď když to tady jako, no a to je přesně ono, jo dobrý, stáhneš to a mělo by to být teď tenhle ten, vypadá to, že jo. Jo, není už tak drastická, ale furt tam je taky jako moc wow. Jestli to neví. Ne, tyhle, co to je wow. A není to tím prostě, že to je sampler, že to prostě nehraje člověk? Jo, tak jestli nevybrat jako jinou basu třeba. Pojďme vybrat jinou basu. Tady hele, Liverpool třeba. A za Dumana. No, ale to je lepší. Exciter dělá to, že rozšiřuje spektrum. Měl by ten zvuk být jako bohatší, ale... A můžeš dát víc nahlas do těch beden? Nebo? Můžu. Jo, trošku je nějaký brilantnější a refrén. Šup a. To se mě to vyhovuje. Tak jo.
Takže takhle je automatizace, to znamená veškeré ty věci, protože tady máš třeba i různý pluginy a na těch se dají, tady máš třeba basový aparát v plugině. Ten má nějaký parametry, tady máš další parametry a všechno tady to můžeš v čase různě s tím hejbat. Okay. Takže úplně jakýkoliv parametr, prostě klikneš na Ačko, tady si vybereš, co chceš automatizovat a tadyhle vidíš na té stopě ty pluginy, takže basový zesilovač, kompresor, distortion exciter a každý ten parametr, který to má, tak ty můžeš s ním pracovat. Ale nejčastěji stejně budeš pracovat nejspíš s hlasitostí a potom možná s panorámou. Panoráma je levá, pravá. Jasně. Takže když máš kontrol, tak vím, že máš pastelku a začneš tam kreslit takovéhle věci. To je jako je v pohodě. S kontrolem, myslím, je to tak, že... Ale měla si na něco mít nějaký význam, ne? No, to má, no. No a když klikneš, když držíš kontrol, tak ti to nejede jako takhle, ti to jede hrozně zběsile, že dáš mahý pohyby myší a jezdí to tam jako blázen. Je to na tom touchpadu taky? Můžu? No jasně. Musíš uchopit bodík. Jo. Víš, a teď ti to lítá jak blázen. Ano, a když chytneš kontrol klávesu, tak to jede po malých dílcích. Okay. Jo, vlastně, Command. Jo, a Command A, takže já ho nechytla jen tak. Ne, Command a Alt dělá, tadyhle se udělali 2 body, ale už nevím, jako v jaký logice. Vidíš to? Tady to prostě udělalo takhle 2 body od sebe. Já nevím, proč zrovna, jsou zrovna takhle jako od sebe. Ale jako dobrý na tom je, že teď to chytneš a máš tam rovnou takovýhle... Jo, ten úsek, prostě, který chceš vykoupit. No, to znamená, když já to chci jako vzít a tak jako by tohle je jako fajn zase, no. Teď se to za chvilku stlumí. A prostě, a teď to poroste. Normální volume. No. Takže to můžeš třeba udělat na konci té skladby nebo na začátku. Přesně. Prostě to, a jinak bys to mělo jít jako kopírovat. Command C, Command V. Skopíroval jsi to? No. Fakt? Jo, skopíroval. No a stejným způsobem to taky můžeš jako mazat, že jo. Potom si nejsem úplně jistý, jestli se s tím dá jako nějak hejbat. Jakože doleva doprava, jo, dá. Takže taky jako dobrý. Jo, vidíš to. Ty, já jsem tak šikovný, hele. Ne, nejsem. Teď jsem mě totiž baví zkoumat, jako co dělají ty klávesové zkratky, protože všechny tyhle ty 4, tak když je různě nakombinuješ, tak to vždycky něco dělá. Třeba když máš tady 2 stopy v sole a chceš všechny ty sola zrušit, tak chytneš Command, klikneš na to jedno solo a ono se to všechno zruší. Že to nemusíš jak kretén tady jako odklikávat. No a stejným způsobem to vždycky funguje jako všude někde. A jinak potom ještě tadyhle máš symbol, jestli tu automatiku chceš zapnout nebo vypnout. Takže ty třeba budeš chtít, já nevím, točit něco, budeš s tím dělat a nebudeš chtít, aby to četlo tu volume křivku na nějakou dobu, na nějakou chvilku, takže to tady vypneš. Gain stage je o tom, že musíš dodržet, respektive ono tady u toho GarageBandu je to vlastně jako daný tím, že ty nemůžeš tady hejbat z úrovní těch jednotlivých zvuků předtím, než ti jdou do těch plugin, do toho řetězce. Takže v tomhle tom jako je to svým způsobem vyřešený a asi to mají nějak jako pořešený uvnitř těch plugin, ale jde o to, že tady máš ještě master fader, než začneš míchat, protože těch stop tam pak třeba budeš mít prostě hodně. Je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stop teďkon. Ale když máš tady prostě 2 kytary, do toho budeš třeba v refrénu mít ještě další kytaru, aby to bylo pořádně zahuštěný, tak ti samozřejmě se to nasčítá a roste ti intenzita. No a jde o to, aby na tom masteru, aby to nešlo do červeného. Tak, ono to jako tady pak ti můžeš stáhnout, ale musíš se na to bacha. Okay. Tak tohle blbě. Když se ti tohle stane, tak už to nikdo neupraví a nevrátí a neopraví. Tadyhle máš jako teploměry, respektive já tomu říkám někdy teploměr, nebo správně se tomu říká metr měřák, kde ti to ukazuje intenzitu té stopy. Jo, a je jako zajímavý, že když to slumíš, tak s tím jde i ten měřák. Jo. Což je super v tom, zvlášť když právě máš sluchátka a něco takového, tak tady vidíš, že ono se to nějak hejbe podle toho, jestli je ten úder silnej, slabý. A nějak ten metr padá vždycky. Ale je to super, že když jako se zakoukáš na to, jak se to hejbe kolem kterého čísla. Třeba tady máš jako zeleno-žlutej nějakou hranici. A vlastně teoreticky, když budeš chtít, aby ta basa s tím byla plus minus autobus na stejno, tak můžeš víc téhletý grafický pomoci. Jo? Okay. Že prostě teď tý basy jako málo, i to slyšíš, i to vidíš. A teď si říkáš, abych to jako nepřehnala. A teďko najednou si všimneš, že to začne spolu jako, no já ani nekoukám na ty čísla, já koukám jenom na ten teploměr, jak to hraje jako s těma bicíma a teď vidím, že se to pohybuje
kolem stejných čísel spolu. A když k tomu dám teď ty kytary, no, tak to není vůbec jako blbý. Super. Bicí jsou v prvním plánu spolu s těma kytarama, spolu s tou basou. A pak, že tam budeš tam mít ještě vokál, který... A to je vlastně linka nad tím, ne? To je linka nad tím. S tím, že když tam pak budeš dělat třeba další vokály, tak ty už v prvním plánu nebudou, takže tam samozřejmě není tvým cílem, aby to všechno bylo jako stejně nahlas, ale dejme tomu, když těch vokálů budeš mít zase třeba už 5. Jasně. A budou třeba v různých tembrech, v různých jako polohách, tak zase se třeba budeš chtít, aby ti zněly plus minus zase jako podobně nahlas. A tohle to ti může hrozně pomoct, tyhle ty barevné vychytávky k tomu. Jedna věc, basové zvuky není dobrý panorámovat ostře doleva a doprava, protože oni ti... No, to je k čemu? Panorama je vlevo vpravo. Jasně. Třeba, já nevím, běžně se panorámuje vokál hlavní v centru, mezi dvěma bednama, no a teď tam dáš třeba další vokál a teď to jako uděláš, aby to bylo nějak široký, nebo pak tam uděláš třeba nějaký přiznávky, který dáš úplně do stran. A s tím, že třeba tady u těch kytar to je úplně jako klasika. Tyhle ty kytary se zpravidla přesně nahraje jedna druhá, jedna se dá doleva, druhá se dá doprava, ale musíš je zahrát stejně. No. A to se ti povedlo? Já nevím. Na App Storeu je apka, která se jmenuje Logic Remote. Musíš být s kompem na stejný Wi-Fi. V takovém případě, když si to zapneš, tak se ti to připojí k tomu kompu, on ho takhle vidí. Jo, a teď vidíš, tady máš stopu stejnový piano a teď, když s tím začnu hejbat, tak se začne hýbat stejný v reálném čase i ten fader, což je perfektní. To normálně, když chceš play, dáš play, když chceš stop, dáš stop, když chceš záznam, dáš záznam, metronom, přesně tak. A když se chceš vracet nebo pohybovat po timeline, tak sem klikneš a prostě se potom takhle posouváš. No a teď přijde úplně to nejlepší. Teď, když dáš telefon do vodorovné polohy, tak tam máš klaviaturu, s kterou můžeš normálně nahrávat. No a když to tady přepneš, tak můžeš nahrávat rovnou i akordový buď rozklady, anebo i celý akordy. No, takže to je Logic Remote, který dokáže ovládat i GarageBand. Příští pondělí budeme komprimovat. Kompresor použijeme na bicí, na basu, na vokály. Zatím klikni do popisku a dej si hotovou píseň do svýho playlistu. Nebo si stáhni celý projekt v GarageBandu, ať zjistíš, co jsme v aranži schovali za poklady. Odebírej kanál a napiš, jak ti to v GarageBandu jde a co se chceš dozvědět. Čau.